V Technologickém inovačním centru ve Zlíně se uskutečnilo setkání zástupců Zlínského kraje, představitelů Univerzity Tomáše Bati a podnikatelů, kteří se v regionu nejvíce specializují na digitalizaci a informační technologie. Zlínský kraj zaostává, technologicky zaostává, prostě v růstu HDP máme druhou nejnižší průměrnou mzdu, chybí nám obory s vyšší přidanou hodnotou, takže proto se tady scházíme, platforma progresivních firm, progresivních lidí, kteří s tímhle něco chtějí dělat. Je to na platformě kraje, vysoké školy a, jak jsem zmínil, takových těch progresivnějších firm. Na fakultě aplikované informatiky už na popud kraje vznikl nový volitelný předmět blockchain. Blockchain umožňuje lidem si mezi sebou vyměňovat a vytvářet záznamy, jako jsou smlouvy či transakce, bezpečnou cestou a bez prostředníků, jako jsou banky nebo třeba notáři. Cíle, vize máme velké, o to možná by bylo jako na další povídání, ale chtěli bychom to směřovat opravdu, že navýšíme počty studentů o stovky až tisíce, vybudeme tady novou IT čtvrť. Možná by se nám mohlo podařit vybudovat něco ve stylu Národní blockchainové centrum. V současné době se hodně mluví i o zřízení nového ministerstva digitalizace. A právě digitalizace byla dalším tématem setkání. My chceme seznámit dneska tady veřejnost a firmy, kteří tady pracují v regionu, s tím, jak v té digitalizaci můžeme my jim pomoci. Chceme je seznámit s projektem, který se pracovně jmenuje 5G Campus. Chceme je seznámit s tím, že už pracujeme na digitálně technické mapě, budeme pracovat na spisovce, budeme pracovat na kyberbezpečnosti, je tam tuším digitalizace v kultuře a spoustu dalších věcí. 5G sítě mají v současné době velkou národní podporu a Zlínský kraj chce být jedním z prvních, který bude pokryt kompletně.